co on dělá? Můžeš mi to říct, jak on spí? Vado, Vado, Já strašně kopu nohama. On není normální, Vado, fakt Vado, jako. já jsem s tím Teď si mě normálně rozmyslela. nasral. Chápeš to, že já kopu nohama, No já a se to co? nechni tam. No v tom dolním šupletí má všechno, i tom dolním. On tam nechce spát. No to nechápu. No, já taky On je tam mezi Ale to, fakt jo. mě naštval. No mě taky, no, protože schovák malý dítě. Pojď se najíst. Mají do zpovědky. No, suší ti to. Dneska nepůjdeme spát. Dneska vám dej asi čout. Dáš si tenhle chleba? Nebo na kevrot? Asi nic. Proč ne? Zkus, je dobrý. Jsem nevěděla, že tu máme vůbec salám. Už odmalovaná? Ne, no. Byla steklá, ale mě nesere, vole. Kdo? No, kdo asi doma na pěť? No, to je chrápa, ale za to asi můžu. No, dávej. Netočí. Jsem si doby co? No, ať si nevšímej. To říká ta pravá. Já vím. To už zvládneš. Kvůli hrášku. Víš, já by si šla spinkat. A chci, aby si byla unavená. Já nebudu. Já to dospím. A už mám dost noc, jo. Jo? Tak bys to měla zkusit. A to nemusíš být. Ne, chleba. Jsou tam ještě lidské brambory. Ne? Ne, ne, ne. Já ani nemůžu tohle. Vlastně chci s tebou dát. Já prostě na tom. Potom pivu. Já nemůžu. Cože? Já nejsem třeba jako... Já nejsem ani jakoby opilá. Ale mě hned jakoby se motá jazyk hrozně. Jo? Ještě dřív než začnu být opilá. Mě jako stěžké. Tebe se nechce spát? Ne. Nechce. Jezu, to je hrozný. Jsem v životě nejedla, normálně fakt, za celý svůj život jsem v životě nejedla míchaný vajíčka samotný. Vůbec žádný vajíčka jako samotný.
Bude moc stejska, než odejdeš. To je hrozný, no. Ty máš úplně mokrý vlas. Já vím. Takhle nemůžeš nic. No, jsi to profoukl. No, to si profoukl, ty máš úplně. A ty kalhoty, co jsi tam hodila k posteli? No, jsi to tam na věša. No, já je tam dala. Jo? Ale ani jsem nevyndala nohavici, víš, jedna je ve mně, jsem na ven. Je to úplně krása. Bude ti mutí, no? Moc, no. No jak? Strašně. Asi člověk zvykne během 2 hodin, no. No, a vím, no. Party byla dobrá. Peťa byl veselý. No. Já jsem nečekal takhle dlouho domů. Já si musím jít pro něco k pití, ty. Já to nemůžu bez toho zapít. A chceš tam dojít? Já tam dojdu? Ne, já si tam dojdu. Dílku tak malou, to je normálně hrozný. A džus asi nemáte, viď? A objednáváte? No, koukni tam, třeba je tam jahodový ještě, ale nejsem si jistá. To prošmejdě. Pořádně. Ježiši, mě tak bolí záda. Já jsem tak bohnutá, to je úplně hrozný. Bych potřeba chodit takhle. Jak byla ta... ta blondýna. Blondýna? Byl jednou jeden Polda. Ta furt chodila takhle, ne? Jo. Vůbec nevím. Já jsem prase teda s tím salámem. Ne, dobrý. Ty nechceš pít? Jo, si dojdu pro vodu. Já ti dojdu pro vodinku. Chceš na mé skoutku? Já mám tamhle hrneček, ale musí z lednice. Tak dlouho nebylo, no, že bych tady jako seděla. Ty jsi solila? No, trošku. Dál beslený? Já nesolím. Aha. To vím, no, že to dlouho nebylo, aby jsme spolu snídali. A už vůbec dlouho nebylo, aby jsme spolu snídali někdy v 8 nebo kolik je 4:15, půl 9. Naposled snad, když jsme šli na vnitro. Vypadá ale spadlo ti to. No. Půjde mi ten kapesník. Ukaž ti nožičky tvoje. Ježiši miru, to je strašný. Co? Ty jsi taková kulišárna. Bená. Ty nejsi zvyklá jenom. No, ne, no, jsem ti strašně dala. Ježiši, neviděla. Neviděla, ale. Ale ty kolínka máš fakt malinký, no. No, jsi mě jenom dlouho neviděla. I ty ručičky strašně. Ty neopadly, ti si malý, trošku. Nic nedělám. Neděláš? To jsem dělala naposledy, když jsme v červnu spolu, když jsme to vůbec. Můžeš zaběhat nebo projít se? Mm-mm. Ty fogo, no tak to já budu muset zakročit, až přijdu. Půjdem spolu. Pak malinka ta asi úplně mikro. Já vím, no.
To už vydržíme, to už jako nic, viď. Měj ti si má, no. To máš mokrý tričko, to. Šla bych do Pelíšku. Já taky. Já se nechci odmalovat. Tak se rychle odmalovat, stejně než já si myslím, že stejně. No tam nepůjde k nám. Do zpovědnice. Kdo? No to je pojednání. Jakoby ty, mladá Romana. Vždyť jste byli. Myslíš, že půjdete teď ještě? Ne, neprobněj. Když jste byli prášit. Ty mnou, to tady tak necháme. Mně to jedno. Tenhle je můj. Jo. Já už nemůžu, tyjo. Ten tě uklidím. Tak to ne, když se mám dál mát. Tady. To je tím hadrem. Jak se utíral tím hadrem stůl, tak smrdí. Aha. Fakt. Když se odmalovat a dělá, že pojď, půjdem ležet. Já už si tě ani nepamatuju. Ne. Jsem zvyklá, no. Budeš si muset rychle zvyknout na mě, až přijdu. No to asi zvyknu. Pojedeme asi do Chumínu. Zelen. Tam je to tak jak Čína. Jo. Pojďme na procházku. Na krůšu. Já se tak stejská. To je hrozný. Po všech, víš? No. Fakt chybíš, no. Tak ti můžu říct všechno, veď? Já vím, no. To se taky stejská, nejhorší je to vždycky ráno. Jo. Takový balvan. A někdy den je lepší. Tak ho měj. Teda... jako lepší den, teď už to bude fajn. A některý některý den jsou... lepší a někdy jsou fakt hrozný. Jo. Tady je dobrý, že se tam stane hned od rána. Protože jako budíček. Ale jako já taky jsem hned, jakoby, že mám víš furt, co jako no. Aha. Musíš tamhle to. Ale je to těžký, no. Ale jsem ráda, že jsme tam to udělali. Fakt. Kdybych to mohla znova, tak neváhám. Nádherná svoboda. Jakoby víš takhle. Nevím. Že to vám tiskli.
No víš, tam to tenkrát. Ne. No tak co asi? Jsme to řekli. Jo, jako u nás. No jasně. No, tak to říkám furt, viď. Zrovna dneska jsem to říkala u tvojí fotky. Co? Když jsme měli komentovat k zvyvolení. Tak to nevím, co jsem nevěděla. No. Už jsem to zrovna tady říkala. Ne? Vůbec toho nelitu. I když se to může zdát prostě, že to jakoby... Jo, jako přes televizi, jo. Mm-hmm. Ale nelitu toho. No, taky ne. Ne? Ne. Okay. V žádném případě. Víš co, já jsem to zrovna říkala. Paťo, tohle už nedojím chtěl. Jo, já prostě jsem taková, jaká jsem, že jsem ráda, že jsem to řekla a že teď prostě akorát ty lidi se s tím musí smířit, no. To já teď si vem, kdyby nebylo tohodle. No. To bylo hrozný, protože já si myslím, že já bych to asi snad nechtěla říct jako někdy, no. Pak by byl čím dál větší problém, no, že jo? No, ty ne, no. Já už když... To asi 3 roky zpátky, když jsem ti říkala, že už jako... Tak si furt dělala jak pes. No, tak ty to víš, jak to mám. Nebo jak to bylo. Se těším, až budeš doma. Já taky, strašně. Chtěla bych to tu ještě pořádně nějak střebat, načerpat tu vilu tady. Jako vsát jí do sebe, nevím jak, no. To vsát jako... Fakt si užijte ty poslední, co tu jste, protože už to nikdy nebude. Já vím. Mě to mrzí, já jsem si to furt neuvědomovala, když jsem tady byla. No to víš, že ne, no. Pak jsem najednou šla do duelu a... Jako myslela jsem si, a teď už ti to říct můžu, i že jsem, jako, když se mě ptala ve zpovědnici, že to... Jsem si myslela, že se nevrátím. Ale ten člověk furt... Trošku doufá. Si tady balí ty věci a nepočítá s tím, že najednou bude vypuštěný ven. To je na tom jakoby ta darda, no. Najednou se musíš jakoby předsvaknout. Jsi na něco zvyklá. Ono se to těžko jakoby vysvětluje, když... Ty jsi někde měsíc. Co ten měsíc není nic. No, měsíc jasně, není no. nic, ale... Venku je to hrozně těžké vysvětlit, že ti ten měsíc přišel jako půl roku. Hele, já dneška vzpomínám na to, já jsem hotová. Já fakt mám vyřvaný ten hlas, jak jsem to hotová. Jo, já říkám, ona se normálně zbláznila. Já jsem tě takhle viděla poprvé a už vládu na tebe, ať drží. Ne. To bylo dobrý. Ne, ale já dneška vzpomínám na to, jak jsme tady byli a byl zase nějaký úkol, jak jsme byli půlka lidí venku a půlka tady nějaký vlad kolenta, nevím, co to bylo už. A normálně my jsme byli půlka lidí tady, půlka venku a byli jsme celý den, pamatuj si to tenkrát. Celý den, nebo co? Celý den, jsme byli rozděleni. A jak jsem na ty lidi byla zvyklá, tolik týdnů je vidět furt, každou minutu, tak pak, jak jsme byli rozděleni, tak já jsem je normálně viděla po půl dní, protože po půl dní přišel nějaký zase úkol a rozstáli se, že... Já si to pamatuju. A já byla hotová, já je neviděla půl dne a teď jsme vyšli ven. A to bylo, když jsme je neviděli třeba týden nebo 14 dní. Jak je to fakt, jak je těžko si představit, no. Že někoho vidíš fakt od rána do věci, no. On má každou minutu. A pak, když ho nevidíš normálně 2 hodiny, tak ti to přijde, kdyby se neviděla týden. Cože? Co Vlado, že tu má sedět s náma, dát společnou snídaní. Já jsem to věděla, ale...
Jo, nenechaj, nenechaj. Oni nám nezaslali, kudy na dobu či dobu. Ty si myslím, že budu spadat dvě tři hoďky. Zase spadat. Asi jo, no. Násiluje určitě. Řekl jsem dvě hoďky, lepší dvě hoďky než nic. Tak jo. Když to říkáš, tak jo. Jo, Vlado, pojď. Vyť každý. Ježiš. Co mám jít jako snídat, když tady není pečení? Pavlíno, půjde se vědní místnosti. Jsi měla pravdu. Dějte si tu společnou snídaní, která tady ani není. No. Jinam všechno sežrali.